To je kategorie do 90 kg. Všichni dva úkroky vzad. Momentálně předvádíme pouze základní postoj. Pouzovat budeme až pro rozhodčí. Prosím, čelem vzad. Jirko, rozpij se tam. Jedenáct. Simonika druhý. Jedenáctka nejlepší. Čelem vzad. Tak ještě jednou, základní postoj. Držte to! Prosím, čelem vzad. Postouká na 11! 29! Čelem vzad. Obě škodice se vyměňte. Pánové, základní postoj. Marisa, nosmička, taky dobrá. Čelem vzad. Čelem vzad. Zavedte se dozadu. A pro rozhodčí číslo 1, startovní čísla 4, 49, 58. Základní postoj. Máme na čáru, ať je vás vidět. Předveďte dvojký výtec zepředu. Uvolní. Široký sval zádový zepředu. Uvolní hrudní z boku. Uvolní zádní krok zločí. Předveďte dvojky biceps ze zadu. Uvolnit široký sval zádový ze zadu. Uvolnit bokem rozhodčí. Předveďte triceps z libovolné strany. Rozhodčí, zvyklo, stehna.
uvolní. Zamete se na svá místa.